Ahoj, já nádherné duše mám pro vás krásnou zprávu vlastně aktuální z toho jakoby aktuálního dění vlastně tady toho probuzení našeho, kdy prostě vydržte, protože jedeme v tom kolektivně, kdy my se vlastně stáváme našimi nejlepšími verzemi. Teď se nyní stáváme naší nejlepší autentickou verzí. A není to úplně, a jdeme v tom právě kolektivně prostě, takže vydržte. Není to úplně prostě o tom, jako na sobě pracovat. Já vím, že to cítíte, že to není o žádný tvrdý práci, že to není o tom na sobě pracovat, že to je prostě perspektiva vnitřní, že to je vzpomenout si vlastně na tu naší vnitřní hodnotu, jako my máme vlastně hodnotu pro tady ten svět, naší vnitřní jedinečnou perspektivu, jedinečný pohled na svět. Protože potom, ať je jedno, jak na sobě prostě moc pracujete, pokud si jakoby nejste vědomi a nemáte integrováno, vlastně celé to probuzení je prostě o pospojování těch teček a vlastně ty tečky potom integrovat do sebe, A projektujeme to potom ze sebe ven, takže pokud si člověk není jakoby vědom a nemá to integrovaný a není si tak a je jedno, jak budete na sobě pracovat, tak stejně se vám prostě bude pořád zrcadlit venku ta vaše hodnota. Protože stávat se naší nejlepší verzí, vlastně to ani není o tom stávat se na tom naší největší verzí, to není o nějaký práci na sobě, to je o vzpomenutí si na té sebehodnotě, ale tady to vzpomenutí si můžeme teďkon tady spolu projet úplně během prostě těchto pár minut. Prostě, já vám to vysvětlím. Proč máme takovou hodnotu? Protože se to všechno děje v nás. Celý vesmír se děje v nás. V každém z nás se děje celý vesmír. Všechny bytosti na všech planetách, všechny extraterestriální bytosti, všechny vlastně lidi tam venku, všechno to je jenom projekce našeho vnitřního vesmíru. Vlastně celý vesmír se prožívá skrze naši jedinečnou perspektivu. Každýho jednoho z nás. Proto každý jeden z nás je prostě tak strašně cenný, aby tady byl, protože má svoji jedinečnou perspektivu. Protože jsme přišli z bodu, nějak jsme se narodili, máme nějaký geny, máme nějakou výbavu, vyrostli jsme v nějakém prostředí. Naše perspektiva je to všechno prostě zevnitř ven. Všechno je to vevnitř. Naše perspektiva je jedinečná a nikdo jiný to neprožívá jako ty. Nikdo jiný nemyslí jako ty. Nikdo jiný necítí to, co ty. Když tady nebudeš v tomhle tvém těle, v této tvojí jedinečné perspektivě, tak pak co? A pryč. A celý svět je pryč. Chápeš? Chápeš to? Takže ty máš tu jedinečnou perspektivu. A proto je cenná. A proto má tu hodnotu. Protože je jedinečná. Ty ve své autenticitě, když přestaneš prostě následovat návody a tak dále, prostě nějakou jako furt na sobě pracovat, když si uvědomíš, že seš to, všechno, co je prožívající se skrze tebe, máš svoji jedinečnou perspektivu, jedinečný pohled na svět a tu můžeš prostě vyzařovat a projektovat ven. Že jsi všechno, co seš, prostě nic víc není než ty, tvoje jedinečná perspektiva. A má to takovou obrovskou hodnotu, protože každý máme tu perspektivu, jakou máme, tu naši jedinečnou. A spolu dohromady tvoříme ten celek. Takže ty už seš to, co seš. Všechno, co je, prostě, je to všechno v tobě. Všechno je to prostě v tobě. Nic víc není. Jo? Každej tam venku, všichni, to, jak se k tobě kdo chová, to, jak se ti vlastně dějou v životě věci, to je všechno jenom projekce tvýho vnitřního nastavení. To je to, co tam je nahraný na tu naši základovou desku, která je prostě zdroj, kterým jsme. A díky tomu, že to máme něco nahranýho a díky tomu, že jsme sehraný, tak díky tomu jsme tady spolu a máme jedinečnou perspektivu, takže díky tomu jsme tak cení. Prostě to je naše největší hodnota. To, že jsme každý úplně unikátní ve své perspektivě a nikdo jiný to nemůže prožívat tak jako ty. Nikdo.
To prožívání tvoje unikátně, proto má cenu, proto je hodnotný. Stejně tak jako prožívání každého jednoho z nás je naprosto 100% hodnotný. A my nepotřebujeme nic opravovat, spravovat nebo měnit. Protože toto už je ono. Ty jsi to, všechno, co je. A bez tebe tady nic není. Ty jsi ten, který to pozoruje skrze tvoji perspektivu. Chápeš? Miluju tě prostě. Zdroj tě miluje. Protože miluje tu tvoji jedinečnou perspektivu.